Městská část Praha 6 zahájila nový školní rok poněkud netradičně. Prvňáčky v základních školách Červený vrch a na Dlouhém Lánu kromě pedagogického sboru přivítali taktéž oblíbené loutky Spejbl a Hurvínek. Městská část spolupracuje s divadlem Spejbla a Hurvínka již druhým rokem. Tentokrát však přizvala i dalšího hosta. Právě proto, že letos obdarujeme děti knížkou České dějiny očima psa, tak letos jsme se rozhodli, že přizveme kromě loutek Spejbla a Hurvínka i Žerika, aby se nám ta akce krásně propojila a samozřejmě děti dostávají i pamětní list, na kterém jsou všechny loutky vyobrazeny. Hodně zdaru, přátelé! A těšíme se na vás u nás v divadle, Žerik! Zábavné zahájení mělo za cíl dětem první školní den ještě více zpříjemnit. Sloužilo i jako propagace samotného divadla. Praha 6 letos přivítala v lavicích 1050 nadšených prvňáčků. Na co se do školy úplně nejvíc těšíš? Na kamarády. Nejvíc se těším na kamarády a na paní učitelku. Nejvíc se těším do školy. Nejvíc se těším na matiku. Žáci prvních ročníků byli v rámci programu rozstříděni do jednotlivých tříd, kam se odebrali po skončení zahájení. Krásný vstup do školního roku jim popřálo nejen vedení školy. No tak, ať se jim daří, že ano, ať prostě, abych tak řekl, ať to jim to nějako mýmu klukovi. Můj kluk už je ve škole 95 let, pořád v jedné třídě a pořád mu to jde. No tak, ať jsou tak šikovný jako Hurvajs. Školní rok nabídne žákům taktéž zajímavé projekty, do kterých se mohou zapojit. Pokračujeme v projektu Trenéři ve škole, kdy celý první stupeň může vyzkoušet 10 sportů pod vedením profesionálních trenérů. Myslím si, že to je pro děti velká radost, zvláště po období, kdy byly školy dlouho zavřené a děti se nemohly pohybovat a sportovat. Základní školy Červený vrch a na Dlouhém Lánu patří mezi 300 škol, které zvolily testování metodou PCR testů. Hlavním přáním je školy již nezavírat a prožít školní rok co nejklidněji. Dagmar Kopečková, Televize Praha.